Dovolte, abychom přivedli další reprezentanty, tentokrát z republiky severně od nás, z Polska. Start number 3 from Poland. Formation Jantar Elblak. Choreograf Antoni Čižik, Poland. Má německé trenéry. No tak se vás nutně musím zeptat, jak je to s tou slovanskou liričností a německým drillem v případě polského týmu? No, já myslím, že přestože vedou Němci, tak prostě nejsou schopni přemoci to, co je v Polácích. Jestliže potkáte některou polskou tanečnici nebo polského tanečníka, tak se naprosto odlišují od všech ostatních. Vždycky je tam něco extravagantního, vždycky snaha upoutat pozornost a předvíst se jako naprosto něco ojedinělého. Thank you.
Vedoucího polského týmu se ptám, jaké jsou jeho první dojmy, jestli bylo všechno v pořádku. A říká, ano, myslím, že ano, že co měli, to všechno udělali, takže bylo to v pořádku.